A berte si, dokud jsou teplý. Marianka tyhle buchty nejí. Tohle není vůbec zdravý. Nejte vy! Tyhle buchty jíme od nepaměti a nic nám není. Lovu zdar! Zdar, zdar, zdar! Já už netrpím nic, člověče. Lásko, kdybys tak nechlastal, tak bys nepadal a neotloukal se. Koliká ty už máš? Tatě, já jsem ti vlastně chtěl říct, no, že budu celý život v lese a sedlačit nebudu. Číňan bude obdělávat moje pole a sázet rýži, to bys chtěl? Že jsi k sobě vzal revírník, takový nemihlo, viď? Však, ono jim to dlouho nevydrží. Myslíš? To jsem v žádném jiném revíru dosud neviděl. Helený, to je udržování lidový tradice plodnosti. Chtěli bychom další dítě. Pracujeme na tom. Pěkná práce. Kde je ta cesta, co vede na pole? Hele, tati, cítíš se dobře? Není ti nic? Jakože by zabloudil. Ty tak voníš, když jsi střízlivý. Ženský není možný pochopit. Pořád umíš nějaký intriky. Na žaludek i na žaluda. Muži pí, ženy trpí. Jdete letos zase za Mikuláši? Že bych vám dělala anděla? Pol dva tady nebyl. Vůbec mi nechoď takhle zechcanej domů! Ne. Papoš, ty už si děláš všechno z toho! Prý mám nějakýho Alzheimera. Tak Alzheimera nevím, ale ráno si zdal mobil do mrazáku. Matko země, tvá síla jde ke mně. Smíchem léčíš a za to můj dík. Matko země, tvá síla jde ke mně. Prací léčíš a za to náš dík. Výborný koláč. Celozrná mouka, naše vajíčka. Biotvaroh a místo cukru med. A přesto je to chutné, Thank you.